test zvuku, zvukovací test. Všechno to zvukuje. Co? Co jako? Jak to je? Akorát ty prostě vypadáš jak moderátor, jak nějakej teaser. Tak ty jo, bys za to dostal velký prach. No dejte nám ty finanční produkty nemá. Jako cože? Bezpečný společnost se posl... ty vole, ty utopie vůbec dvě komunisti posl...